Nevím, co jste sbírali vy v dětství, ale já jsem sbíral Pokémony. A na ty se dnes podíváme. Nejdřív vezmeme tohle album, potom tohle a v tomhle tak jsou ty největší a nejdražší karty z celých mých karet. A na konci videa se i dozvíte, kolik stojí všechno mé album. Možná vás to i trochu zarazí. Tak jo, začneme tímhletím albumem. Tak jo, tohle je to album, bylo to asi moje druhý album, tam to bylo první, to velký. A můžeme si otevřít, zrovna jsem si je srovnával, srovnal jsem si je podle roku vydání, jde to od nejnovějších po ty nejstarší, klasika. Potom tady mám všechny různé energie, ty vám můžu rovnou ukázat. Tady mám teda jednu, k tý se váže hodně zajímavá historka, kdy kamarád přilepil tuhle kartu k nějaký fejkový, abych se prostě mohl podívat a že jo, je real. A prostě mě takhle podělal, děkuji ti moc. No jinak tady máme jako různý karty, tady to dokonce, když se podíváte, tak já nevím, jestli to tam bude nějak vidět, tak ten Grookey tak je taky jako svítivý, já doufám, že to je vidět. Takže tak, tohle bylo fakt mé dětství. Kámo, Tangela, to je můj jeden z nejoblíbenějších Pokémonů, protože já nevím proč, ale prostě v dětství, tak my jsme nekoukali na to, jak dobrý jsou. My jsme koukali spíš na to, jestli jsou lehký na nakreslení, protože my jsme je fakt tak kreslili velkým, vždycky jsme si je kreslili ty a prostě jsme si kreslili vždycky ty obrázky těch Pokémonů. Dokonce můžete vidět Tangelu, tady mám druhou Tangelu, jo. Prostě, ale jako tady v těch zelených nejsou až tak asi zajímavý, jo, tady mám potom starý, to jsou asi ještě evolutiony, Weedle, nebo jak se čte, Weedle asi, no, a asi tak, potom přejdeme sem, na ohnivý, tady zase máte nějaký ty, tohle, tenhle ten týpek tak je v ohnivý, ale i v psychický, nebo v takovém tom oku, asi je to psychický, Magmar to byl další, který byl taky můj oblíbený, ale ten už jako se nedal úplně hezky nakreslit. No a potom je tady Litten, nebo Litín, nebo nevím jak se to čte. To byl můj úplně že nejoblíbenější Pokémon. To bylo fakt, tyjo, to jsem miloval. To je fakt jako můj nejoblíbenější Pokémon. A potom tady mám zase nějaký z roku 2016 a tak. Takže to zase Magmar. Ponyta, ta se mi moc nelíbí, ale tady můžete vidět nějaký starší bundly. Potom se přesouváme sem na vodní, kterých mám podle mě skoro asi i nejvíc. Ty vodní já nevím, vodní byly takový, že tam nemám žádného oblíbeného. Vaporeona mám, to je hodně dobrý. Squirtla, ten, to je taky můj oblíbený. Potom tady toto jsem měl asi pětkrát, ten byl fakt tak mega unrare, že kámo se mi vyhazoval, ale jako fakt, že jo. Můžete taky vidět tady u Soblí, nebo Sobla, že taky se trochu blejská. Tady se taky blejskají. Reverzolo, Holo, potom tady Keldeo, taky se blejská, doufám, že to je vidět, jestli ne, tak. A musím se vám k něčemu přiznat, já jsem Pokémony nikdy nesledoval jako seriál. Já jsem vždycky jenom je sbíral, protože se mi ty karty líbily. Tady mám taky dost velkou raritu. To je Magikarp, jo, můžete takhle vidět, já doufám, že to snímá tohle. To je fakt ve špatném stavu, je to karta, která to je, v McDonaldu se prodávaly, nevím jestli nějak mega vzácná, ale mám jednu vzácnou, která je z Mekáče. A ta je, že fakt dobrá. Zase nějaký z roku 2016 a tak, no a můžeme jít na tady ty, to jako tyhle ty, já nevím, žlutý prostě, já jim budu říkat podle barvy, já nevím jak se jmenuji. Tohle mám několikrát, v několika různých verzích, jo, tady vidíte jednoho, tady vidíte druhýho, tady vidíte třetího. Tohle je taky můj oblíbený Pokémon, Morpeko, ten je hodně pěkný. A samozřejmě Pikachu, jako Pikachu je fakt pěkný. Někdy bych chtěl toho starého Pikachua, ale tady ty jsou fakt pěkný. Potom tady máme tohle Pikachu a tohle je hodně pěkná karta, je to Holo Ampharos, asi. A tady máte další ty Fluffy, ta je podle mě taky dost hodnotná. Mám nějaký hodnotný karty, ale není jich moc. Tohle je teda ta psychická energy, nebo já nevím jak se to jmenuje. Ghastly, dokonce, jestli jste nějaký fanoušek F1, tak Ghastly dokonce jezdec Formule 1. Potom Cosmog, Duskull, tady mám Holo, nebo Reverso, Holo, jenom Holo, Dusknoir.
zase další Duskull, Ghastly. A tady mám fakt, že klenot. Mewtwo, nebo aspoň tak si myslím, že to je fakt klenot a budu se ho držet jako dlouho. Potom tady mám tyhle ty týpečky, holku i kluka. No, asi tak, můžeme jít dál. A tady mám tuhle, tu hodně pěknou energii, ta se mi mega líbí. Já je moc neberu podle hodnoty, ale beru je podle toho, jestli se mi jako líbí, anebo se mi ani moc nelíbí. Potom Reversal Blissey, já samozřejmě se budu číst ty názvy blbě. A prostě tak, no, jako tyhle taky, jo, tady mám Eevee-ho, wow, kámo Eevee, to ještě uvidíte, co ještě s Eeveem bude. Tady samozřejmě, tohle jsou promokarty, k tomu se taky váže dost zajímavá historka, protože mě nikdy nepadlo žádný GX-ko, VMAX, V-čko, prostě nic mi nepadlo z klasických packů. Já jsem si vždycky kupoval ty promotion balíčky, kde máte tu jumbo kartu, kterou dokonce i na tom druhém albumu mám. Tu jednu jsem vyměnil, nevím, jestli to byl Worf, to už nevím, za co jsem to vyměnil. Takže já jsem si kupoval ty promotion balíčky, kde prostě už jste měli garantovaný GX-ka, EX-ka nebo VMAXy, V-čka. Tady Type 0, zase Holo, tady Raticate Reverse Holo. To bude taky hodnotá karta podle mě. Ta je hodně pěkná, tu jsem i přemýšlel nad tím, že bych ji poslal do PSA, ale v té době jsem to ještě nevěděl, jak to probíhá. Potom tady asi kamená energie, nebo Beaver, Mudbray, to je taky hodně dobrá karta. Potom tady mám Lycanroca Holo, pak tady Trapinch Reverse Holo, Trapinch Non Holo. No a tady máme teda Staffle, Machop. A tohle bylo teda moje úplně první, teda, nebo nebylo první album, ale album, kde mám teda těch karet úplně že nejvíc. A přesuneme se na to druhý album. Tak jo? Tady teda máme tu jumbo kartu, můžu ji jakoby vyndat. Tady můžete krásně vidět, je to Mute VMAX jumbo karta, ta karta je větší jak moje dlaň. Jo, je to fakt pěkná karta a tu se tady teda nechám, protože samozřejmě do těch klasických odrážek v albumu se mi nevejde, tak si dám takhle do toho obalu. Tady nám ještě teda chybí Senshu z minulého albumu a přecházíme sem na tyhle ty černý, ty mám dost rád. Morpeko, tady Pangoro, určitě stojí za řeč Pawniard, který ho mám Reverse Holo a tady ho mám Non Holo, takže tak, tady je Absol, potom co tady stojí za řeč tohle, tuhletu kartu jsem v životě nemohl nikde najít, je to takováhle krásná karta, je Holo, nebo Reverse Holo, já se v tom nevyznám, jestli říkám blbosti, jak se omlouvám. Tady máme tyhle ty karty, ty jsou hodně zajímavý, tady zase Pawniard a tady zase Reverse Holo Cobalion a tady máme Bisharpa. Potom tady přecházíme sem, já nevím, tohle mi přijde úplně zbytečný, jediný Jigglypuff, tak ten je jediný jako známý z těchhletěch, z týhletý energie nebo you know. A pak tady máme Dragon týpečky, tady máme teda Noivern, Reverse Holo, Yangmo Reverse Holo, Drampa, Hakamo, zase Yangmo, a znovu Yangmo. To je moje oblíbená karta, ten vypadá fakt cool. No a pak tady máme moji asi jako nejméně oblíbenou část, což jsou trenéři. Já nevím jak vy, ale já když jsem začal sbírat ty, když jsem začal sbírat tady jako Pokémony, tak třeba Halu, tak jsem měl kam třeba 10krát. Lily Full Force, tu jsem měl taky hodně, ale jakože hodně. Tady můžete vidět různý teda to, tohle je moje oblíbená karta, to vypadá hodně cool. To je teda zatím moje plný album, nebo celý album. Ještě mi tady spoustu stránek chybí a myslím, že mi přesunout na o mnoho, ale o mnoho lepší karty.
Tak jo, na tohle jste asi celou dobu čekali. Mám tady takovýhle krásný balíček, vždycky jedna karta za sebou. A jdeme na to. Takže začínáme tady Full Art Holo Steelix. Je to fakt pěkná karta, nebudu ji vendovat, nechci si ji nějak zničit. Nevím, jakou má hodnotu, tady mám vyskočí hodnota v této době. Potom další, tak tady mám Machampa Break. Jo, to je hodně hezká karta. Tu možná, já je možná budu vyndávat, abyste je krásně viděli. Budu na ně dávat největší pozor. Takže Machamp, potom teda máme tady toho Laprase. Vmaxovýho je fakt pěkný, to je jako hodně hezká karta. Potom tady teda máme promotion balíček, i tohle bylo asi v nějakém promotion balíčku určitě, to si myslím, že to. Mute, jenom Včko, to byl taky v tom promotion balíčku. Potom další tady máme Alolan Persian. Potom tady máme Volcarona GX, máme k ní i tady tuhle tu kartu. Potom Metagross, to je asi jediná karta, která mi buď padla, nebo jsem ji vyměnil, to nevím. Potom tady máme Beavera GX, ten byl taky v promotion balíčku. A teď přicházíme na tu nejvíc hodnotnou a moji oblíbenou kartu. A to je Eevee. Možná si říkáte, ale to je úplně basic karta. Není. Tato karta, ta karta je zase z mekáče, ale ta hodnota je fakt vysoko a je to moje nejhodnotnější karta, což je dost smutný, když tady mám takovýhle jako krásný karty. Jo, prostě třeba tady toho Machampa, ten je třeba krásný a není tak hodnotný. Ale prostě tato karta je nejhodnotnější a tu mám v plánu někdy poslat na PSA a uvidíme. A to je všechno. Já doufám, že se vám teda video líbilo. Pokud jo, určitě nezapomeňte dát like. A pokud byste chtěli nějaký otevírání balíčku, tak se to určitě napište do komentářů, já se pokusím, ale víte, jak jsou Pokémoni drahý, takže to. Mějte se a čau čau.